Svačinka prý neviděla ceduly. Jí budeš muset asi vysvětlit, o co přišla. Co robíš? Pojď! Nařvi nám tady tolik! Chtěl bych si to teplali pivo. Jen si dej, seš mladý. Zapížuj tu hubu, ať neotravuje, prosím. No. Musíš se schovat! Svěřuji vám ji. Buďte opatrní. Nebojte se, Magdo. Bezpečně ji převedu. Děkuji ti za všechno, Magdo. Moc ti toho dlužím. Hajděte už. S Bohem. Stop. Točíme. Děkuji, dobrá práce. Ukradená ves. Poslední scéna, poslední záběr.